Byla to Lešický přehradě a chystá se právě Marek s Michalem, starý Marek s Michalem. Stačí skočit. A už skákaj! Bravo! Dobrý! Dobrý! Žvité. Jo! Takový 2 tarantule tam visej. Hele, lano vám poslali. Chyťte ho. Jak všem lezou špeky. Chyť to lano. Teď se do něj zamotají ty vrďoly. Táti, škup mě s tím lanem. Ne, s tím ne, s tím, co máš před sebou. Tam máš padák. Tam máš padák. Odpoutej se. Ale ono, jak je to na té karabince, tak to nejde. Ach jo, přežili to, Kájo, viď? Teďkom to najednou to pod nima slítne, ne? Tyjo, to jsou pavouci, pane. To jsou pavouci. Ležou jim řezátku provázky. Hele, prý To jsou tarantule. Máro, tobě se tam líbí. Ten už líže vodu. Tačka nechce být mokrej. Počkám, co jí dá. Ne, musím jde pomoct. Tačka jako by chodil po vodě. Koho? Toho rybáře, no toho, co je odváží. Toho rybolova. Fakt? Rybolova toho chlapčíka. A proč? Nevím, asi bude teďka nahoru. Ten bude na lojce a ten bude uvazovat lidi. Cože bude? Uvazovat lidi nahoře, ten druhej. Aha, oni to asi neví. Jo! Nejdoš, puse. Natáčíš je, Marečku. Tati, ty stojí? Určitě ne. Určitě nestojí. Tak co, dobrý? Super jako. Jo? Puste se! Jo. Puste se! Aha, nejdu. Tati, puste se! Tati, nemáš v kapsi mobil? Už ne, Míšo. Michal nešel bez. Míšo, už ne. Už Mě by už tam ten asi mobil by nemá. mě by tam asi by mě tam nepustili. Já nevím, čeče. Že mě nepustili ani na tu 30 centonovci, Je možný, že třeba od nějakých... kde se chytneš. Hej, to, kde se dá se chytneš, ne? Teď máš takový kolo, ne? A prostě teďkom se to roztočí, ne? A okolo jsou další kola, ne? A mě tam nepustili. A většího kluka, než jsem Jo, já. takže jsi musel mít nějakou vejšku prostě. Jo. A mě tam nepustili. Já bych tam i možná, že šla. A ne. Já možná. Tati, jo, ty jsi nechtěl být mokrej, ne? Nebo chtěl? A ty je tam nechávají dlouho, co vyset. To pořádně uvidí. Tak, máš to natočený? On to uklidí. Hej, teďka spadne dozadu. Tak